Čau, já jsem Aleš a měsíc listopad, během kterého se toho událo opravdu hodně, už je za námi. Pojďme si to zrekapitulovat. V době, kdy jsou všechny turnaje jako RLCS odehrané, si ani naše rakeťácká sestava neměla co zahrát. Kromě několika 2v2 turnajů pořádaných portálem Grunex se kluci zúčastnili maximálně tak online turnajů od ESL nebo Pro Rivalry, bez žádného mimořádného umístění. Během listopadu jsme odehráli několik zápasů v Hitpoint Masters lize. Podařilo se nám vyhrát proti týmům jako Eklot, Majestic Lions, vyrovnat s týmem Brood a kvůli určitému podcenění z naší strany docela úsměvně prohrát proti Play with Soul. Jo, to nebylo něco, co bychom chtěli, ale mím z toho byl skvělý. Pochvala pro Play with Soul AD carry Nardeuse je patřičně na místě, protože upřímně si nás naklepal jako řízky. Velkou náplní tohoto měsíce bylo mistrovství České republiky v počítačových hrách. Tam jsme se kromě CSGO podívali i s naší lolkařskou sestavou a náš cíl byl jasný. Vylepšit si reputaci po minulém ročníku, kde jsme skončili již ve skupinách. Letos jsme do skupiny schytali eSubu, Team Brood a Eklot. První zápas jsme odehráli proti Eklot formátem BO1. Tento duel jsme bez větších potíží zvládli a následující zápas jsme měli odehrát již formátem BO3 proti eSubě. Domácí jednička si s námi poradila 2-0 a poslala nás do rozhodujícího zápasu o postup do playoff z druhého místa, opět proti Eklot. Ani tentokrát nás kluci z Eklot neporazili a po 2 hrách jsme postoupili do semifinále proti Inside Games. Tohle bylo už po třetí, co jsme se na LAN akci utkali proti Inside Games. No a taky to bylo po třetí, co se nám podařilo prohrát první hru. A taky to bylo po třetí, kdy jsme hráli rozhodující mapu o postup. Ze začátku byla pro nás tahle hra solidní emocionální rollercoaster. V jednu chvíli jsme prohrávali a ve druhou zase vyhrávali. Později to začalo díky našim split pushům jednotlivých linek vypadat čím dál víc přesvědčivě pro nás a po téměř 40-minutové hře jsme vyhráli 2-1 a postoupili do finále. Ve finále jsme čelili pravděpodobně nejvíce našlapanému týmu letošního mistrovství, a to eSubě. Začali jsme okolo 9. hodiny raní a pro některé je v této době ještě půlnoc. První hru se nám podařilo napikovat v celku silnou kompozici. Bohužel ale některé individuální chyby způsobily to, že si eSuba později začala diktovat tempo hry a hřebíček do rakve tomu bylo získání barona ve 20. minutě. Od té doby to šlo z kopce a po 30-minutové hře jsme prohrávali 1-0. Druhou hru jsme se snažili více soustředit na naši vlastní hru, vyhýbat se teamfightům, ve kterých byla eSuba v první hře zručnější a více se spoléhat na split pushe. Po 30 minutách a 2 získaných baronech od eSuby jsme se potkali ve vskutku bizarní situaci, kdy se u naší báze nacházeli 4 hráči eSuby a u báze modré krve osamocený Morče. Bohužel, našim zbylým hráčům se nepodařilo vzdorovat nátlaku eSuby dostatečně dlouho, aby Morče zničil nepřátelský Nexus, a tak jsme na mistrovství ukořistili 2. místo a 25 000 korun. I tak to považujeme za velký posun oproti minulému roku, a to i díky vaší skvělé podpoře napříč turnajem, ať už na Twitchi nebo na samotném výstavišti v Brně. Díky moc a teď už se vrhneme na Counter-Strike, což je jediná sekce, která tento měsíc podstoupila zásadní změnu v sestavě. Na křeslo trenéra na zkoušku usedá náš starý známý Ketubor, se kterým jsme vyhráli loňské mistrovství České republiky. Tečko prozatím zůstává v sestavě a o tom, co a jak, vás budeme informovat v následujících týdnech. Prvních několik dní listopadu jsme strávili v Rumunsku, konkrétně v Bukurešti. Tam jsme odehrávali naší pravděpodobně doposud nejvýznamnější LAN akci, Evropský minor, ze kterého se dá postoupit na hlavní kvalifikaci na Major, který se koná v lednu. My jsme v tomto turnaji plnili pozici outsidera, týmu, který může jen překvapit. Navíc jsme byli umístěni do skupiny smrti se Space Soldiers, Optic a Pride. 3. listopadu jsme odehráli náš první zápas, BO1 proti Space Soldiers. Věděli jsme, jak proti nim hrát, příprava tam byla, ale zkušenosti ne. Doposud jsme odehráli pouze pár zahraničních LAN akcí a právě tahle chybějící zkušenost způsobila to, že jsme byli nervózní.
Nechtěli jsme udělat chybu a přesně kvůli tomu jsme nedokázali hrát naši typickou agresivní hru. Proti Space Soldiers jsme prohráli 16-8 a čekal nás zápas o udržení v turnaji. Naše největší slabina je map pick, protože máme jednu mapu, kterou nehrajeme a jednu mapu, kterou neumíme zahrát dostatečně dobře. Takže pokaždé, když zabanujeme nuke, oponent chce hrát catch. Tak se stalo i v rozhodujícím zápase proti Pride, kde jsme předvedli slušnou teroristickou stranu, kde si dal náš teenager Frozen překrásný 1v4 clutch a kde jsme ukořistili 7 kol. Bohužel štěstí se obrátilo, jakmile se strany vyměnily. Za CT jsme se nezmohli skoro na nic a prohráli 16-10. Následovala Mirage, naše pravděpodobně nejsilnější mapa společně s Infernem. Tam se udal úplně opačný scénář. První polovinu jsme za teroristy uhráli pouze 4 kola a pak následoval pokus o comeback za counterteroristy. A ten se taky zpočátku dařil. Klače byly vcelku důležité v tomhle comebacku. Obzvláště musíme vyzdvihnout Questonův krásný klač 1v3. Tyhle akcičky nám pomohly vyrovnat skóre na 12-12, kde ale nastal zlom. Kluci z Pride vyběhli mid v 5 lidech směrem do konektoru a postupně ovládli A-side. Od té doby už to bylo kolo za kolem. Prohráli jsme 16-12 a skončili na děleném posledním místě společně s bulharskými Vindigo. Pro nás to ale prohra nebyla. Odnesli jsme si skvělou zkušenost a možnost se konečně podívat do toho proslulého PGL studia. 10. listopadu nás očekávalo, stejně jako lolkaře, mistrovství České republiky v počítačových hrách. Do skupiny jsme dostali Team Universe, Majestic Lions a Eklot. Projít přes skupinu nebylo až tak extrémně těžké. Po výhře 16-6 proti Eklot a 2-0 proti Universe jsme postoupili z prvního místa. V semifinále to nebylo o moc těžší, což konec konců potvrdil i Frozen a jeho 47 kg za 44 kol. Čelili jsme celku Dark Tigers, kde jsme vyhráli nejdřív 16-10 na Nuku a poté 16-2 na Trainu. Ovšem to, na co všichni čekali, byla česká klasika a la Extatus proti E-Subě. Do tohoto zápasu jsme vkráčeli jako favoriti. Každopádně E-Suba nás opět dokázala překvapit a po 2 prodlouženích vyhrát Inferno 22-20. Musíme tu vyzdvihnout Henkyho z E-Suby, který Inferno odehrál fakt hezky. Následovala Mirage, kde se naší hře nedalo téměř nic vytknout. Přesvědčivě jsme vyhráli a posunuli tuto sérii na poslední mapu, kterou byl Nuke. A upřímně, ta hra byla neuvěřitelná. Zpočátku to nevypadalo tak růžově, prohrávali jsme 4-1 za teroristickou stranu. Postupně jsme začali dotahovat. První polovina skončila 9-6 v prospěch E-Suby. Každopádně všichni víme, že Nuke je spíše CT mapa, a tak se od nás pořád očekávala výhra. Pomohly tomu také pistolky, které se nám podařilo vyhrát a díky tomu dorovnat na skóre 9-9. V tomhle kole se stal pravděpodobně ten největší fail celého turnaje. Byli jsme v situaci 2v4, zbývalo 20 vteřin, když Queston dokázal zabít Kennyho, který nesl bombu. Bomba ležela 3 metry od plantu, solidních 15 vteřin, než ji zvedl Freddy a zamířil na plant. V tu chvíli už ale bylo moc pozdě. E-Suba prohrála vyhrané kolo a darovala nám vedení 10-9. Toho jsme využili, vzali si dalších 5 kol a nacházeli se jediné kolo od výhry mistrovství České republiky. E-Suba nám ovšem nechtěla darovat takový průběh a z posledních sil se pokusila o comeback, který se jí dařil. Několik kol za sebou byli E-Subáci o krok napřed, dokud nedošlo na 29. kolo, stav 15-13. Člověk by si myslel, že oba týmy budou nehorázně opatrné. No, E-Subě se tento nápad nelíbil. Vyběhli A-side bez open killu a následovalo něco, co by se dalo nejlépe popsat jako jatka. Bez ztráty jediného hráče jsme vyhráli tohle kolo a tím pádem i celé mistrovství. Vzali jsme si domů 60 000 korun a pro některé už po třetí titul mistra České republiky v Counter-Strike Global Offensive. V SEA Premier Lize se nám taky v celku dařilo. Po odehrání všech zápasů jsme se nacházeli na přesně poslední postupové pozici, takže playoff bylo zaručené. Ve čtvrtfinále jsme se utkali proti dánskému celku Fragsters. Všichni z naší strany hráli svoji hru, což nám dopomohlo se po vyhraném Trainu a prohraném Nuku probojovat k výhře 2-1 na rozhodující mapě, kterou byla Mirage. Posunuli jsme se do semifinále, ve kterém jsme opět čelili Space Soldiers. Mirage byla první mapa a my začínali za teroristickou stranu.
Světe div se, polovinu jsme vyhráli poměrně přesvědčivě, 10-5. Následovala CT strana a i přes naší minulost jsme si ve vedení udrželi chladnou hlavu a dokázali vyhrát 16-6. Částečně díky Montimu, který hrál jako utržený ze řetězu. Následoval Cobblestone, Pix Space Soldiers. Po první polovině, která skončila 9-6 v náš prospěch, se Turci začali dostávat do hry, až nepříjemně moc. Vyhrané pistolky nejdříve způsobily to, že Space Soldiers vyrovnali na 9-9 a poté se rozmysleli, že jim to nestačí. Bylo to 14-11, kdy se to naopak přestalo líbit nám a pomocí nádherně hrajícího Frozena se nám podařilo dostat hru do prodloužení a taky do druhého prodloužení. Trvalo 42 kol, než se rozhodlo o vítězi, kterým jsme se nakonec stali my, po vítězství 22-20. Touto výhrou jsme se dokázali kvalifikovat na ESEA Global Challenge, LAN akce o $50,000, konající se v Kalifornii v lednu roku 2018. Společně s námi se tam kvalifikovaly týmy jako Ego, Space Soldiers nebo GX, současný tým americké hvězdy Svega. To už je pro tento nabitý souhrn opravdu všechno a ještě jednou vám děkujeme za vaši obrovskou podporu na MČR a také za váš zájem o naše týmová trička.